10 nejlepším. A to tu ještě máme jeden pár, který má v plánu útočit na nejvyšší příčky. Italové jsou teď za Rusy o pouhý jeden bodík, ale ti už vědí, že medaily mít nebudou. Co teď na to Francouzi? Ztráceli pouhé 0,4 bodu. Natalie Pešalatová a Fabian Burza. Fabian v jednom rozhovoru řekl, že po tom zranění křísel, kvůli kterému museli vynechat evropský šampionát, má prý určité problémy s rovnováhou. Zvlášť, když přijde na nějaký nový let, tak si prý na to musí pokaždé vždy znovu zvykat. My jsme tady spekulovali o tom, jestli třeba i ty pády v kategorii mužů nesouvisely se špatným ledem, tak jestli na tom něco může být u Fabiana, tak... Já si myslím, že jo, protože ten let už je měkčí, to je samozřejmě něco jiného. Uvidíme, jak si na ně snadno zvykl právě Fabian. Hudba, rocková, Rolling Stones a jejich nejrůznější hity. We'll be right back.
Francouzi jsou spokojení. Ale na druhou stranu já mám pocit, že přece jenom ten výpadek, co mají za sebou, se na nich podepsal hned v úvodu, ta kroková sekvence byla místy asynchronní, pak se to víceméně zlepšilo, ale byly tam ještě občas takové momenty. No a pak přišly Drizzly, které málem vedly dokonce ke srážce, ke kolizi. No hlavně on tam kolísal, protože ty Twizzly, to je třeba opravdu dřít a ten výpadek v tom tréninku ještě před, těsně vlastně před mistrovstvím je znatelný a mně se líbily, ale letos mě nenadchly. Ani myslím ten tanec, já pamatuju ty jejich bídníky a nebo jak jezdili ty klauny a podobně, tak to mě přišlo, že jim se dělo daleko více. Jsou to tedy ty oblíbené hity, které se líbí spíš tedy mládí. A protože sbor rozhodčích je většinou kategorie starších, tak nevím. Myslím, že asi to dneska tedy rozhodnou technická známka za ty jednotlivé předepsané prvky a myslím, že to vyjde tedy pro Rusy. I když bych samozřejmě to Natálii a Fabianovi moc přála, kdyby tu bronzovou medaili z loňského roku opět získali. Ale musíme být aspoň, jak to jde, při subjektivním sportu objektivní. Měli čistit, že to Rusa. Fabianovi závěru, jako kdyby také docházely už síly, ono se samozřejmě ten tréninkový výpadek projeví nejenom na chybách technických, ale i na nedostatku nebo zhoršení kondice. Určitě fyzická kondice, ta je taky poznamenána výpadkem tréninkovým. Vidíme teď. I Kamerlenko se tváří tak nějak příliš zadumaně. A samozřejmě, pokud my jsme viděli nějaké chyby, tak je možné, že technický panel viděl ještě víc chyb a bude snižovat levely jednotlivých prvků. No a podívejte se, 95-95, navíc jeden bod srážky za dlouhou zvedačku, což často souvisí opět s horší kondicí, protože ta zvedačka, která obvykle vyžaduje spoustu složitých výměn, poloh a podobně, se nestihne tak rychle. Natálii je hodně zklamaná, Fabián už přímo zmizel a Francouzi se propadli hluboko až na 6. místo. Já myslím, že měli počkat a že měli tu sezonu Tady máme konečné pořadí, to zároveň znamená i výsledky pro kvalifikaci na olympijské hry, takže 3 místa na olympiádě budou mít Rusko, Spojené státy a Kanada. Po 2 místech budou mít Francie, Itálie a Německo zásluhou Žigančinové a Gažiho a jejich umístění v první desítce. No a ta zbylá 4 volná místa do 19 si rozebrali ještě Velká Británie, Ukrajina, Litva a Azerbajdžán, tedy vlastně 16 nejlepších.